Takže já vítám dnešního videa, dneska je zase tréninkový video a pojedu leg day, který jsem už docela dlouho nejel, nebo dlouho jsem nenatáčel. A bude to asi úplně první video, v kterém pojedu sumo mrtvý tahy. Já jsem začal zarazovat, takže stisku si nějakou maximálku, kolik to půjde, protože fakt nevím, kolik zvednu. A bude všechno k tomu úvodu, vždy dejte like, dejte odběr a enjoy. Tohle bude takový nějaký random leg day, nebude to podle nějakého e-booku nebo tak. A jak jsem říkal, pojedu teda sumo mrtvý tahy. Nemám úplně dobrou mobilitu na tohle, takže nebudou úplně perfektně, jak by měly být. Ale ukážu pak nějaký typy ohledné techniky. Začal jsem zařazovat z toho důvodu, že ne, že bych přešel na sumo mrtvý tahy, furt jedu konvenční a furt v nich budu soutěžit. Ale sumo jsem začal praktikovat, protože potřebuji zesílit zadek, je to skvělý cvik na zesílení zadku, a roztahat adduktory, protože jsem trošku rozšiřoval dřepy, že z toho důvodu, abych je posílil a roztahal. Že pojedu nějak až do maximální váhy, absolutně nevím, kolik dám, protože jsem se fakt nikdy neskoušel maximálku na sumo mrtvý tah, takže kolik tady dneska dám, to je moje maximálka. A tam v té technice ještě pak něco řeknu v průběhu těch sérií. A to bude teda první cvik. Takže ještě trochu řeknu nějaký typy k té technice, ačkoliv nejsem úplně profík v tom sumu, nejezdím ho tak dlouho, to musíte někam za folhou nebo takhle, ty to mají vyskylený, ale je tam jednak ta šířka postoje, já jezdím tak nějak, abych měl pravý úhel v té noze. Někdo jede fakt takhle naširoko, ale já při tomhle tom, při této šířce, nejsem schopný jít až dolů, tím pádem trochu víc na úzko, tím pádem, když jsem v spodní fázi, tak mám pravý úhel v té noze. Potom ty špičky jdou víc ven, ne jako u klasického dřepu, jdete víc takhle ven a to koleno půjde stejně za tou špičkou, tím pádem tímhle stylem jdete dolů. Potom byste ho měli víc prosednout a tahat to primárně spad, ne záda. To sumo je právě výhodný v tom, že eliminuje víc stínovače, je to šetrnější vůči nim a zapojíte víc zadek a hamstringy. Tím pádem víc tlačí z těch pad. A odtahat to primárně ty nohy. V té horní fázi dělá takový menší hip thrust, to už jenom squeezíte zadek a loknete to. Ruce jsou klasicky jako u deadliftu, tím pádem jenom visí úplně rovně a máte je tak nějak, ta šířka je individuální. U mě nejvíc vyhovuje, že mám šířku jako ramena a jenom to chytnu. Beru trhačky, ale ne jakoby z důvodu nějakého slabšího úchopu, ale tady je zrovna hladká ta osa v té střední fázi. A ještě nechci střídavý ucho, abych se jako nevychýlil nějak tu dráhu, protože ještě fakt nemám tak vypimpený ty sumo deadlifty. A tak nějak všechno, měli jste mi jako hrudník nahoře, stažený lopatky, spousta deadlifterů třeba u těch sumo ještě kouká fakt nahoru. Ale co uvidíte, tady není úplně přesně na technika, jak bych měl, protože prostě nejsem na to stavený. Já jsem hodně v předkonu a ještě furt mi dost asistují záda. Ale jak říkám, když chcete si naučit ty mrtvý tahy, tak můžete koukat třeba na folhu, nebo i krása má dobrý sumo mrtvý tahy, anebo Dr. Deadlift. Dr. Deadlift je hodně velký expert na tohleto. Takže můžete koukat na tyhle ty týpky, nebo Steffi Cohen. Steffi Cohen má na YouTube úplně skvěle vysvětlený sumo mrtvý tah, hezky ho tam vysvětluje. A je spousta technik na tohleto, takže to musíte najít, ale doporučuju to zařazovat do těch tréninků a implementovat to do nich, protože já to mám i v tom e-booku, protože to má spoustu výhod a hodně to posílí zadek, šetří je ty záda, takže můžete jezdit sumo mrtvý tahy, můžete jezdit častěji než klasický mrtvý tahy. Takže proto je zarazuju a doporučuju je. Dělám se těch srandu, ale nejsem proti nim. Jako jsem proti tomu, když
se soutěží konvenční mrtvý tah proti sumo mrtvýmu tahu. To nemám rád, protože jsou prostě dva odlišní cviky, ale oba dva mají určitý benefity a doporučuji jezdit. Takže jdem. Jak jsem říkal, zkusím maximální váhu, je tam 270 kg a zkusím 300 kg. Jakmile tohle dám, tak budu mega spokojený, protože fakt já sumo mrtvý tahy jezdím asi měsíc přibližně, nikdy jsem je nejezdil. Takže jakmile dám 300 kg, to budu mega spokojený, protože to bude, nebude tak velký rozdíl od mojí klasiky a suma, protože teď aktuálně mám klasiku pro mě tak 320 kg. Já jsem to dlouho neskoušel, ale pro mě 320 kg bych teď aktuálně dal. Takže jestli dám 300 na sumo, tak budu mega spokojený. A ještě jsem vlastně říkal, já to jedu bez bod, protože já mám spíračky. A tady je fakt důležitý utlačit z těch pad. A jakmile bych měl spíračky, tak budu víc tlačit z té špičky, což by nebylo benefiční pro můj sumo mrtvý tah. Takže, když dám 300 mrtvý tah, dejte like. Mrtvý tahy mám za sebou, teď pojedu hip thrust, ale trochu jiným způsobem. Já jsem začal tohle zase implementovat těch tréninků. Bude to hip thrust jenom jednou nohou, mé klasicky na levici, a dávám si na tu nohu lidský kettlebell. Já takhle střídám, protože víc potom zakomponuju každou půlku zvlášť a nemusím se hlavně jebat jako s tím závažím, protože ten hip thrust několikrát demotivuje to prostě tam rvát ty váhy a prostě je to takový, je to nepohodlný. Takže budu dneska trochu bič o hodně toho a vezmu si doma kettlebell. Je to rychlejší v tom prostě, já si ho položím na levici, vám pak ukážu. Hodím se na nohu a dokážu nohu zvlášť. Půjdu trochu vyšší opakování, kolem 12 až 15. A dynamicky nahoru, nahoře to podržím třeba vteřinu, jako vrcholovou kontrakci. A pak vystřídám nohy. Takže tohle bude druhý cvik číslo 2. Tohle bude druhý cvik. A techniku uvidíte. Tenhle trénink je úplně random, ani jsem nepřemýšlel, jak ho pojedu, takže jsem absolutně nepotřeboval spěračky. Takže teď pojedu rumunský mrtvý tah, pojedu lehčí, nějak se 100 kilama, ale pojedu pomalu dolů, dynamicky nahoru a vrcholová kontrakce. Pojedu třeba jenom 3 série a pak pojedu takovou kruhovou vypalovačku. To ukážu. Poslední cvik bude takový kruhový. Pojedu 3 cviky v super sérii a pojedu saně. Ve fitku je možná třeba nemáte, já mám to štěstí, že prostě v obou fitkách, kde si čím jsou, je prostě dlouhý trávník, kde pojedu saně. Hodně to teď zarazuju, protože u toho cítím hodně kor, je to takový víc na kardiovaskulární systém a hodně na zadek to cítím. Takže pojedu vlastně jen tam, vlastně jen zpátky, to bude třeba 30 až 30 metrů přibližně. Jdu tam zpátky. Pak půjdu na kettlebelly, ty nebudou tak těžký, kolem 40 kg vlastně budu mít celkem. A půjdu takový čelní dřepy s kettlebellama, půjdu 8 opakování a hned z toho 8 skoků na bednu.
že pojedu vlastně na zpátky saně, 8 dřepů s kettlebellama, 8 výskoků, hned bez pauzy. Pak si dám nějakou delší pauzu, pojedu to znovu, delší pauzu a znovu. Já takhle často i dojíždím v poslední době leg day, abych víc zapojil právě kardiovaskulární systém, abych měl trochu i fyzičku a trochu víc spaloval. A to bude poslední cvik a takový dojezd. Mám takový dobrý pocit, že jsem takový vyždímaný a mám větší potom hlad, což je dobrý. Takže to je poslední cvik. Tohle byl dnešní leg day, znovu můžete ho zkusit nebo se tím nějak inspirovat, ale mám radost z toho sumo mrtvýho tahu, protože je to vlastně moje maximálka, že aspoň dneska padla PR. A dneska všechno, napište klidně do komentáře, co byste chtěli vidět příště, napište do komentáře, proč mám hlavě čepici, protože tam určitě už v tuhle chvíli na konci videa nějaký komentář hodně toho je. A e-book máte furt na webu, služby máte na webu. Na Jimmy moje frustrovové koraku 5 a uvidíme se příští neděli.